Teď se nacházíme na místě a tady se vyskytuje Jonáš Obecný. Pojďme se na ně podívat. Pojďme všichni, pojďte. Jonáš Obecný, pozor. Jonáš Obecný tady někde se skrývá v lese. Někde tady bude. Jonáš Obecný, kde pak je? A pozor, Jonáš Obecný. První výskyt. Máme to natočení. Jonáš Obecný, co bude dělat? Jak se bude chovat? Run. Už jsme moc civilizaci, sem nedojde. Jsme moc civilizaci. Jsme na civilizovaném místě. Jonáš Obecný se vrátí do svého ukrytu. Máme první video v životě natočeného živě Jonáše Obecného. Neskutečný. Jestli to přežijeme, lidstvo bude se nás rádo. जब तक ना हो जाऊं बड़ी ये बंधन मैं बंधन पे भरूं पानी जब तक ना हो जाऊं बड़ी बाबा मेरे हंसकारी मां बनाई रसोई मैं बंधन पे भरूं पानी जब तक ना हो जाऊं बड़ी।